Čo se ti vidíš, Šuvrika? Dneska Rolšovrko za hry Brawl Stars a dneska budeme hrát na účtu Patrik, který mě dal můj kamarád, takže já si myslím, že se do toho můžeme vrhnout. Rozhodně si myslím, že to bude zábava, protože mě to dal můj kamarád a fakt mu moc děkuju. Rozhodně mu dejte odběr, pokud bude komentovat pod video, připnu mu komentář a můžete mu dát odběr. No, dneska se na to vrhnem, má tady teda 23 bravlerů, Shelly, Nitu, i s gadgetama, Colta, Bulla i s Barbarianem, King Bull, což bych si chtěl zahrát, i s Red Dragon, Jessie, Old School, Brockem, takže takovýhle OG skiny, takže si myslím, že to bude zábava, takže pokud byste chtěli víc takových videí z tohoto účtu, tak rozhodně zapomeňte zanechat like, a dokonce má i Dumpling Daryla a tohoto Wizard Barleyho, který vypadá neskutečně dobře. Má teda Bibi, Jackie, Carla, Nani, i z Retro Nani, Edgara, Gayla, Surge, Colette. Takže to může být zajímavé a fakt mu moc děkuju, že mi dal můj jeho účet. Já bych si první zahrál za Barbariana King Bulla. Doufám, že nám to půjde a jdeme na to. Ten skin vypadá osobně velmi dobře, takže se na něho podíváme. Dobrý je, fakt se mi moc líbí a i ty střely jako jsou dobré. Rozhodně si se všema skinama nezahrajeme, ale pokusím se, takže najedu tady na tohoto Bulla. Tak, zabiju, dobrý. A zbývá Jackie, což bych už mohl jenom dorazit. Nice, vyhráli jsme, OK, a jdeme na další skin. A pokud byste se divili, proč tak spěchám, tak ještě musím natočit videjko z mého hlavního účtu, ale fakt mu moc děkuju. Máme tu ještě Red Dragon Jessie, s kterou by byla taky zábava si zahrát, takže jsem si ho vybral. A jdeme zase do solo showdownku. Doufám, že to půjde. Takže bylo by to super. Hodím tu turetek, i ten turetek je jiný a je velmi moc dobrý, zabil mě, nevadí, ale jsou to pořád plusové pohárky, plus 3 pohárku, nice. Myslím, že ten skin osobně vypadá velmi cool. Pak je Old School Brock, kterýho to už ten není ani takový vzácnější skin, podle mě, ale můžeme se za něj zahrát. Takže OK. Máme tu Jessinu. Takže budu hrát i na tomto účtě. Patrik hned nás zabil. No, nevadí. Takže budu i na tomto účtě hrát, tak byste se nedivili. Máme tu ještě Wizard Barleyho, taková klasička. To máte určitě i vy. Když si propojíte Supercell ID. Pak jako dalšího tu máme Dumpling Daryla, který je velmi cool skin, protože myslím, je to z 2019. A taky je moc pěkný, podle mě. Zabijeme tuto Beu. A je to ještě 8-bit, takže na něho najedu. OK. Sorry lidi, na chvíličku jsem to musel stopnout, ale náhodou, jeho střely jsou úplně dobrý, takže skvělý, fakt jako když se na to podíváme, tak jeho střely jsou opravdu dobrý a podívejte se na ně, to fakt je výborný, takže další skin
Tu máme retro nany, to je prostě klasička. Ani nic moc změnění na ní není. Nany na ní. A prostě jsou to stejný střely. A jo. Má animovaný piny teda. Máme tady na Karla epický pin, což je velmi dobrý. Máme tu teda Bibi, což je velmi cool. Edgara a pak tři chromatiky. No, velmi dobrý účet, ale já si myslím, že bych to tady krásně mohl končit. Napište mi do komentů, jestli byste chtěli víc takových videí z tohoto účtu. Protože já vím, že určitě ano, tak napište do komentů a já se na vás budu těšit do dalšího videa. Tak zatím, čau čau.